Dobré odpoledne, vážení kolegové, vážení hosté. Dovolte mi, abych vás přivítal na řádném jednání Zastupitelstva města Hronova. Z dnešního jednání omlouvám inženýrku Ivanu Andršovou, magistru Věru Bartošovou, inženýra Martina Houšťka, magistru Olgu Líbalovou, Michalu Niklíčkovou, Hinka Rožnovského a magistra Josefa Téra. Konstatuji, že je nás v tuto chvíli 13 a jsme usnášeníschopní. Jako první budeme projednávat zánik mandátu a slib zastupitele. Dne 4.6.2025 změnil adresu trvalého pobytu mimo území města Hronova pan David Pavlíček z hnutí Starostové a nezávislí. Po vyslovení zániku mandátu zastupitelstvem nastupuje na jeho místo první náhradník za toto hnutí, tedy pan Jakub Píč, který je nyní zde na místě pana Pavlíčka. Nyní přečtu návrh na usnesení. Zastupitelstvo města dle paragrafu 55 odstavce 3 zákona o volbách do zastupitelstev obcí vyslovuje zánik mandátu pana Davida Pavlíčka z důvodu ztráty volitelnosti. Kdo je pro, proti, případně se zdržel? Pro jednomyslně, děkuji. Nyní požádám paní Milenu Moravcovou, aby přečetla slib zastupitele a poté pan Jakub Píč slovem slibuji složí slib a následně podepíše slib. Já po přečtení ho požádám, aby potom přistoupil k mikrofonu a slovem slibuji to potvrdil. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města Hronova a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. Děkuji. Děkuji a gratuluji ke zvolení zastupitelem města Hronova. A nyní poprosím dva z vás, aby se stali ověřovateli zápisu z dnešního jednání. Děkuji. Takže paní Milena Štelzigová a pan Horných Stanislav Horných, vypadává paměť, se omlouvám. Takže kdo je pro, proti, případně se zdržel? Pro, zdržel se jeden, nikdo nebyl proti. Děkuji, materiál, nebo byli jste schváleni jako ověřovatelé. Nyní bych chtěl upozornit všechny občany, účastníky jednání a zastupitele města, že v souladu s jednacím řádem bude z tohoto jednání pořízen videozáznam, který bude následně zveřejněn na webových stránkách města a zároveň dochází k online přenosu zasedání zastupitelstva pomocí webových stránek našeho města. Jako podklad pro dnešní jednání vám byly zaslány materiály pod číslem 25 až 36, včetně příloh, pozvánka na dnešní jednání, přehled hodin využití ledové plochy HC Hronov a Krasohronov. Návrh programu vám byl zaslán na pozvánce. Má ještě někdo z vás návrh na doplnění či změnu? Není tomu tak, dám tedy hlasovat o programu jednání tak, jak vám byl zaslán na pozvánce. Kdo je pro? Jednomyslně. Děkuji. Má někdo připomínky nebo námitky k zápisu z našeho posledního jednání ze dne 23.4.2025? Není tomu tak, děkuji a můžeme tedy začít vlastním programem jednání, tedy bodem číslo 1, finanční záležitosti. Já poprosím paní inženýrku Junkvět Machovou. Projednávat budeme celkem 5 materiálů a jako první to bude materiál číslo 25, závěrečný účet města Hronova za rok 2024. Dobrý den. V souladu se zákonem o rozpočtových pravidlech vám předkládám k projednání závěrečný účet města Hronova za rok 2024.
Projednání závěrečného účtu se uzavírá s vyjádřením za A souhlasu s celoročním hospodařením, a to bez výhrad, nebo za B souhlasu s výhradami. Přezkoumání hospodaření města Hronova za rok 2024 provedla kontrolní komise Krajského úřadu Královéhradeckého kraje s výsledkem nebyly zjištěny chyby a nedostatky a neuvádí se žádná rizika dle zákona o přezkoumání územně samosprávných celků. Součástí projednání závěrečného účtu je projednání výsledku hospodaření v hospodářské činnosti za rok 2024. Hospodářské činnosti je výsledkem hospodaření po zdanění zisk ve výši 136 198 korun celých 36 haléřů. Navrhujeme jej převést na účet výsledek hospodaření předcházejících účetních období, nerozdělený zisk z minulých let. Návrh závěrečného účtu byl zaslán před projednáním v Radě města předsedkyni finančního výboru. Závěrečný účet projednala na svém jednání dne 7. května 2025 Rada města a doporučila jej zastupitelstvu města schválit. Návrh byl v souladu se zákonem zveřejněn na internetových stránkách a elektronické úřední desce města dne 20. května 2025. Do dnešního dne nebyly městskému úřadu doručeny žádné připomínky. Děkuji. Jsou k tomuto bodu nějaké dotazy? Nejsou, přečtu tedy návrhy na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje závěrečný účet města Hronova spolu se zprávou o výsledku přezkoumání hospodaření města Hronov příslušného jíča za rok 2024 s vyjádřením souhlasu s celoročním hospodařením, a to bez výhrad. Kdo je pro? Jednomyslně, děkuji. Druhé usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje výsledek hospodaření hospodářské činnosti města Hronova za rok 2024, kterým je zisk po zdanění ve výši 136 198 korun 36 haléřů a zisk bude převeden na účet 432 výsledek hospodaření předcházejících účetních období, nerozdělený zisk z minulých let. Kdo je pro? Jednomyslně děkuji. Já požádám o materiál číslo 26. V tomto bodě je zastupitelstvu předkládána k projednání v souladu se zákony účetní závěrka města Hronova, která je tvořena účetními výkazy za rok 2024, kterými jsou výkaz pro hodnocení plnění rozpočtu, rozvaha, výkaz zisku a ztráty a přílohy. Inventarizační zpráva za rok 2024, zpráva o přezkoumání hospodaření za rok 2024 a protokoly o kontrolách provedených v roce 2024. Účetní závěrka byla zaslána k projednání předsedkyni finančního výboru. Rada města projednala účetní závěrku na svém jednání dne 7. května 2025 a doporučila ji zastupitelstvu města schválit. Děkuji. Nějaké dotazy? Nejsou, přečtu tedy návrh na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje účetní závěrku města Hronov příslušného jíča za rok 2024. Kdo je pro? Jednomyslně, děkuji, materiál byl schválen. Další bod. Jako správce rozpočtu vám předkládám ke vzetí na vědomí 2 rozpisy rozpočtu provedené k 30. dubnu 2025 a k 30. květnu 2025 a dále rozpočtové opatření číslo 03/2025/RM schválené Radou města Hronova na jednání dne 21. května 2025. Děkuji. Nějaké dotazy? Nejsou. Tento materiál bereme pouze na schválení na vědomí. Já požádám o další bod, tím je bod číslo 8. V tomto bodě je vám předkládáno rozpočtové opatření číslo 04/2025/ZM, které máte v příloze. Děkuji. Jsou k tomuto materiálu nějaké dotazy?
Prosím, paní inženýrka Stoniková. Dobrý den, já mám jenom jeden dotaz. Bytové hospodářství 6121, výstavba bytů v ČP4 665 000, to je na projektovou dokumentaci? Ano, to je na už další stupeň projektové dokumentace, to znamená už na stavební realizační, takzvaná realizační. To bylo i ve smlouvě s projektantem, že ve chvíli, kdy uvidíme, že bychom mohli uspět s dotací, tak potřebujeme mít tu druhou část a to je ta realizační a to je v této hodnotě. Protože jsme vlastně postoupili na SFPI, už jsme splnili všechny podmínky, takže věřím, že získáme dotaci na dostupné bydlení a ve chvíli, kdy ji získáme, tak bychom vlastně ten projekt realizovali. Jedná se o 6 bytových jednotek v ČP4 přímo na náměstí. A bylo to i podmínkou toho, protože jsme potřebovali mít už i podrobný položkový rozpočet a ten bez té realizační části dokumentace bychom nebyli schopni vlastně doložit podmínkám té dotace. Děkuju, jenom bych se ještě zeptala, jaká je celková výše nebo celková částka té realizace a kolik by mohla být dotace? No, tak tam to je trošku složitější, protože SFPI a vlastně i stát se rozhodl to podporovat trochu jinou formou, než byly dotace UMMR. Takže tady si myslím, že rozpočet je cirka 24 nebo 25 milionů z DPH, ale to se bavíme, to je rozpočtová cena, to jsme ještě nesoutěžili, to samozřejmě teď se to pohybuje níž. Je to na 6 bytů. Dá se získat 30 až 40%, to nevíme, to záleží, na to jsou nějaké metodiky podle toho, jak ten byt je i velký, takže to nevíme. S tím, že zbytek do té částky, do té, co bychom vysoutěžili, bychom měli úvěr od Evropské banky v hodnotě 1%, což dá se říct, no to zní jako hloupě, úplně zadarmo, ale je to tak, což chápete, že vlastně 1% po dobu 25 až 30 let a ten úvěr by se splácel z nájmu. To je princip i té samotné dotace. To znamená, že město by to nijak nezatížilo a v principu vlastně to je taky vypočítáno a podle toho by se brali ten úvěr na počet těch let. Pokud bychom dokázali ten nájem splatit nebo ty byty splatit do 20 let z toho zbytku, tak bychom si brali úvěr na 25, tak podle toho by se ten úvěr bral. Jen ještě doplním, že tady by se nejednalo o nějaké malometrážní byty, ale o byty, které by mohly pomoct. Například, já nevím, třeba když schání pan ředitel do školy třeba nové učitele, nebo když scháníme někde třeba zdravotní personál do domova důchodců, do Justinky. To znamená, že ty byty budou mít cirka 85 metrů, to znamená fakt i pro mladou rodinu, kde prostě s dětma může v tom i být. Takže, a potom tady je i jako poptávka. Takže to dostupné bydlení a ty byty tady na tom za mě, jak to říct, slušně na takovým prestižnějším místě přímo na tom náměstí, fakt ta velikost bude 80 nebo 85 metrů. No, takže takhle asi cirka. Jestli to takhle stačí, nebo jestli ještě nějaké dotazy tady k tomu. Stačí, jenom mě ještě napadlo, ty byty budou pořád nájemní, nebo po nějaký době se budou moct prodat a uvažuje se tak, nebo je... No tak nevím, jaké je podmínky dotace. Tam jde o to, že pokud, a teď to tady padlo na začátku, že my je budeme splácet tím úvěrem 1% po dobu minimálně, a to se fakt bavíme třeba 20 až 25 letech. A to bych nechal, to nepředpokládám, že nikdo z nás, teda ty mladší, nechce se nikoho dotknout, tak ty tady možná ještě budou, ale já si myslím, že v podmínkách je, že se to nemůže, nicméně my fakt nevíme, co bude za 25 let a netrouhl bych si, ani ještě pak doplní pan místostarosta to komentovat, protože, a to mě vadí nejvíc, podmínky samotných dotací se mění i za provod, což je prostě blbě. Takže fakt tady nevíte, jestli někdo neřekne, že za 3 roky to nebude jinak, jo, a to, co platí teď, tak pak nemusí, což je samozřejmě blbě. Tak ještě pan místostarosta. To jenom doplnil, že my v tom baráku nemůžeme dodat nic, protože by o tom celé rozhodnou referendum. Jo, vlastně to je pravda. Nesmíme prodat, protože to rozhodnou referendum, takže muselo by se uspořádat referendum.
pak teprve, pokud referendum odsouhlasilo prodej, když se mohl uskutečnit. Jo, teď je to pravda. Ne, ale Mně nedošlo. jak jsem říkal, to bychom fakt jako spekulovali. Já si myslím, že to už bude na někoho úplně jiného. Uvidíme vůbec, jak to bude. My jsme za mě na náměstí něco prodávat by nedávalo smysl, ale chápu i tu otázku, může to zajímat občany, takže určitě to prodávat nechceme, ale i kdyby nebylo referendum a někdo se pak rozhodl, tak stejně nebude moct po dobu s tím nijak disponovat, dokud se to bude splácet, ale říkám, to je teď jenom fakt okrajově, to nevíme, co bude, co se tam vymyslí s podmínkami za rok nebo za 2. No. Jo, tak, děkuju. ano, další dotazy tady k tomu nebo k tomuto bodu nejsou. Přečtu tedy návrh na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 04/2025/ZM dle přílohy. Kdo je pro? Jednomyslně, děkuji. Další materiál číslo 29. Finanční odbor předkládá zastupitelstvu města k projednání seznam žádostí o dotaci v dotačním programu číslo 2, které byly podány ve druhém kole pro přijímání žádostí, které probíhalo od 28. dubna 2025 do 23. května 2025. Ve druhém kole byly přijaty 4 žádosti o dotaci, celková požadovaná dotace činila 249 500 korun. Formálními náležitostmi prošly všechny 4 žádosti o dotaci, které následně hodnotila sportovní komise. V přílohách máte žádosti o dotace a seznam těchto žádostí s navrženými výšemi dotací sportovní komisí. Děkuji. Nějaké dotazy k tomuto bodu? Nejsou, přečtu tedy návrhy na usnesení. Zastupitelstvo města Hronova schvaluje poskytnutí dotací z dotačního programu číslo 2 zabezpečení pravidelné činnosti nestátních neziskových organizací v oblasti sportu žadatelům na účely a ve výších uvedených v příloze číslo 1. Kdo je pro? Jednomyslně, děkuji. Další usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje uzavření veřejnoprávních smluv o poskytnutí dotace s žadateli uvedenými v příloze číslo 1 dle vzorové smlouvy schválené radou města dne 20.11.2024 usnesením číslo 21/2024. Kdo je pro? Jednomyslně. Děkuji. Děkuji. Já děkuji paní inženýrce Jungwirth-Machové a poprosím, přistoupíme k bodu číslo 2, k majetkovým záležitostem a poprosím pana inženýra Jermana a jako první budeme projednávat bod číslo 31, záměr prodeje pozemku parcelní číslo 586/3 v KU Zbečník. Dobrý den. Podali písemnou žádost o odkoupení pozemku parcelní číslo 586/3 trvalý travní porost v katastrálním území Zbečník o výměře 123 metrů čtverečných, který sousedí s jejich pozemkem. Pozemek parcelní číslo 586/3 je vedený v katastru nemovitostí jako trvalý travní porost, v územním plánu je vedený jako smíšené území venkovské. Žadatel plánuje využít pozemek ke chovu drůbeže. Usnesení Rady města ze dne 7.5.2025 Rada města doporučuje ke schválení. Děkuji. Nějaké dotazy? Nejsou, přečtu tedy návrh na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje záměr prodeje pozemku parcelní číslo 586/3 o výměře 123 metrů čtverečných v KU Zbečník. Kdo je pro? Jednomyslně, děkuji. Další materiál. Další materiály by to koupě části pozemků parcelní číslo 280/1 katastrální území Zbečník.
V rámci plánované opravy oplocení pozemku parcelní číslo 1112/2 v katastrálním území Zbečník, jedná se o pozemek u budovy základní školy Zbečník, bylo zjištěno, že v minulosti došlo výstavbou oplocení k neoprávněnému záboru sousedního pozemku. Majitelka pozemku parcelní číslo 280/1 paní souhlasí s prodejem požadované části pozemku parcelní číslo 280/1 díl A, který byl oddělen geometrickým plánem číslo 683/54/2024 o velikosti 3 metry čtvereční v městu Hronov za cenu 1000 korun za metr čtvereční včetně DPH. Náklady spojené s vyhotovením geometrického plánu ve výši 8 000 korun a správní poplatek za návrh na vklad do katastru nemovitosti ve výši 2 000 korun uhradí město Hronov. Usnesení Rady města ze dne 4. 6. 2025 Rada města doporučuje ke schválení. Děkuji. Nějaké dotazy k tomuto bodu? Nejsou, přečtu tedy návrh na usnesení. Zastupitelstvo města Hronova schvaluje uzavření kupní smlouvy číslo 5/OM/2025 mezi paní jako prodávající a městem Hronov náměstí ČS Armády 5 54931 Hronov příslušného IČA jako kupující na část pozemku parcelní číslo 280/1 díl A o výměře 3 metry čtverečné v KU Zbečník za cenu 3 000 korun, to znamená 1000 korun za metr čtverečních, včetně DPH. Cenu za vypracování geometrického plánu ve výši 8 000 korun a poplatek za vklad do katastru nemovitostí ve výši 2 000 korun uhradí město Hronov. Kupní smlouva přílohou. Kdo je pro? Jednomyslně, děkuji. Další materiál číslo 35. Záměr směny části pozemků parcelní číslo 1649, 1650 a 1022/15 v KU Hronov. Pan požádal město Hronov o směnu části pozemků parcelní číslo 1649 a parcelní číslo 1650, které jsou v majetku města, za část pozemku parcelní číslo 1022/15, který je v majetku pana. Plánuje novostavbu garáže a oplocení, které by zasahovaly do části pozemků v majetku města. Na části pozemku parcelní čísla 1022/15 se nachází místní komunikace. Jednáním za účastí pana inženýra Járy a inženýra Jermana došlo k dohodě směny pozemků. Byl vypracován geometrický plán, kterým byla oddělena z parcelního čísla 1022/15 část o výměře 124 metrů čtverečných, z parcelního čísla 1649 část o výměře 14 metrů čtverečných a z parcelního čísla 1650 část o výměře 6 metrů čtverečných. Město Hronov uhradí náklady spojené s vypracováním geometrického plánu ve výši 4 000 korun a poplatek za vklad do katastru nemovitostí ve výši 2 000 korun. Usnesení Rady města ze dne 23. 4. 2025 Rada města doporučuje ke schválení. Děkuji. Nějaké dotazy? Nejsou, přečtu tedy návrh na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje záměr směny pozemků, část parcelní číslo 1649, přesně parcelní číslo 1649/4 o výměře 14 metrů čtverečných a parcelní číslo 1650, přesně to je parcelní číslo 1650/4 o výměře 6 metrů čtverečných z majetku města Hronova, náměstí ČS Armády 5 54931 Hronov, příslušného IČA, za část pozemků parcelní číslo
1022/15, přesně parcelní číslo 1022/24 o výměře 124 metrů čtverečních, který je ve vlastnictví pana šéf KU Hronov. Kdo je pro? Jednomyslně, děkuji. Další materiál číslo 36. Prodej části pozemku parcelní číslo 1392/1 v KU Hronov. Pan požádal o koupi části pozemku parcelní číslo 1392/1 v katastrálním území Hronov o velikosti cca 4466 metrů, vedený v katastru nemovitostí jako lesní pozemek za účelem zřízení klidové lesní zóny. Po proběhlé schůzce na Městském úřadu v Hronově došlo k úpravě žádosti, kde požádá o prodej cca 590 metrů čtverečních. Geometrickým plánem byla oddělena část parcelní číslo 1392/4 o velikosti 555 metrů čtverečních. Záměr prodeje byl schválen radou pod číslem usnesení 19/2024, zastupitelstvem města pod číslem usnesení 5/2024, vyvěšen na úřední desce 18.12.2024 a sejmut 6.1.2025. Po dobu vyvěšení záměru prodeje nebyla vznesena námitka proti prodeji a nebyl ani projeven zájem o koupi jiným zájemcem. Prodej pozemku Rada města doporučila dne 4.6.2025. Lesní porost je starý 40 let a současná odhadovaná prodejní cena pozemku včetně porostu je kolem 50 korun českých za metr čtverečných. Prodejní cena byla stanovena s dohodou ve výši 300 korun za metr čtverečný včetně DPH. Vypracování geometrického plánu ve výši 9535 korun a poplatku za vklad do katastru nemovitostí ve výši 2000 korun uhradí kupující. Pan požádal o uvedení manželky do smlouvy jako spolukupující. Děkuji. Jsou k tomuto bodu nějaké dotazy? Paní inženýrka Stoniková, prosím. Já se chci jen zeptat, jestli tomu rozumím dobře, tak geometrickým plánem byla oddělena část toho pozemku 1392/1 a vznikl pozemek 1392/4 o výměře 555 metrů, který je celý prodáván panu. Pokud to tak je, tak si myslím, že je chyba v usnesení, kde je napsáno, že ta kupní smlouva je na část pozemku parcelní číslo 1392/4 o výměře 555 metrů. Je to tedy asi na celý pozemek. Tak jenom asi to opravit usnesení. Pokud to je tak, jak si myslím. Já se na to hnedka ještě podívám. Teď se optám, jestli jsou nějaké další dotazy. Vidím tady ještě, jestli chce k tomu bodu vystoupit jako veřejnost. Ne, nechce, tak to je jenom možnost. Dobře, já děkuji, já si to ještě tady podívám, jak to je, aby to bylo správně. Takže poprosím o minutku strpení. Děkuji. Takže by tam měl být celý ten pozemek
/4, protože ne část, ten pozemek /4 je částí toho původního pozemku. Jo, děkujem. Je to taková formální, ale je to přesný, není to část, je to celý, takže ano, je to takto správně. Takže optám se, nějaké další dotazy? Nejsou, přečtu tedy návrh na usnesení. Zastupitelstvo města Hronova schvaluje uzavření kupní smlouvy číslo 7/OM/2025 mezi městem Hronov, náměstí ČS Armády 5, 54931 Hronov, příslušného Jíča, jako prodávající a panem jako kupující pozemku parcelní číslo 1392/4 o výměře 555 metrů čtverečních v KU Hronov za cenu 166 500 korun, to znamená 300 korun za metr čtverečných, včetně DPH. Správní poplatek za návrh na vklad do katastru nemovitostí ve výši 2000 korun a vypracování geometrického plánu ve výši 9535 korun hradí kupující. Smlouva přílohou. Kdo je pro? Jednomyslně, děkuji. Já děkuji panu inženýrovi a nyní přejdeme k informacím o investičních a dotačních akcích a o prezentaci poprosím pana inženýra Járu. Tak jako tradičně, pokud budete mít dotazy, tak je ideální se zrovna ptát při tom daném projektu. Stavba probíhá, jsou tam pravidelné kontrolní dny, zatím tam nejsou žádné komplikace. Můžete to sledovat, když jedete na Žďárky, pokud máte někdo nějaké dotazy, pokusím se zodpovědět. Foto z toho průběhu. Tady je hráz, příprava hráze, takový rybníček, Kalin důl, v současné době už probíhá rekonstrukce otopného systému. Loni jsme dělali kotelnu, víte, že tam byly problémy s teplotou v bytech. Já doufám, že tuto topilnou sezónu, která bude, už ty problémy pominou, že si každý bude moct zatopit tak, jak uzná za vhodný. Jediný, čeho se obávám, že ty lidi budou šetřit a topit si nebudou a stejně si budou stěžovat, že to mají blízem. Zase foto z realizace. Dneska jsme tam měli kontrolní den, nebyly žádné stížnosti od obyvatel, že by s tím byly nějaký problémy s průběhem té realizace stavby. Rekonstrukce čísla popisného 4 na infocentru. Do konce měsíce bude dokončeno. Infocentrum pak by se tam měli nastěhovat, přestěhovat a předpokládáme, že na začátku srpna nejpozději na zahájení Jáskových oslav bude otevřeno. Zase nějaké fotky z realizace, teď už je tam namontován nábytek. Tady jsou taburety do interiéru, vidíte tam tapetu, kde jsou prezentováni rodáci z Hronova. Významný, samozřejmě. Druhá etapa, Valomino 303, most a ulice T.G. Masaryka. Tam v současné době dělá Eurovie dešťovou kanalizaci. Předbíhaly práce od zvaku na vodovodu a splaškové kanalizaci. To je hotový. Chybí tam dokončit jenom 4-5 připojek. A na chodnících si zatím nezačalo pracovat. To znamená, pracují na té části, která je dělaná pro kraj, pro správu silnic. Tam jsme řešili, většinou jsme řešili problém hlučnosti
auto pro pečovatelskou službu, dostali jsme, máme přidělenou dotaci, ještě jsme nedostali peníze, elektromobil pro pečovatelskou službu je možný tím pádem pak rozšířit službu. Prevence odpadů, tam byla vypsána už výběrové řízení na ty kompostéry, myčky, na klínky i kelímky. Rekonstrukce čísla 4 na byty. Bavili jsme se teda o nějaké možnosti prodeje, nemůžeme. V současné době je zpracovávána projektová dokumentace realizační. Územní plán je ve stádiu, kdy se zpracovávají a vyřizují připomínky. Co se týká ordinací pro pediatry a zubaře, tak tam teď řešíme nějaké úpravy projektu. Rekonstrukce Padolí, zhotovitel projektové dokumentace dělá realizační dokumentaci a výstava ve chodníku Velkým Dřeviči, tam upravujeme projekt, aby jsme mohli příští rok požádat o dotaci ze SFDI. U zateplení domů administrační kuchyně divadelní je podána žádost o stavební povolení, máme tam vyřešený poslední problém s vakem, kde už máme souhlasné stanovisko, takže teď budeme čekat jenom, než stavební úřad v Náchodě vydá stavební povolení. Tady mám informaci k tomu, minulý týden bylo první výbor, kontrolní výbor na zpracování dokumentace obchvatu, nebo respektive první etapy obchvatu, říkejme tomu správně přeložka 2/303, to znamená, to je vyhnutí se na dopravy náměstí. Je tam teď nová varianta, jestli jste předtím viděli tu původní, kdy by měl být v prostoru Testonie kruhový objezd s takovým tím rychlým únikem směrem na Broumov a dělají se tomu ty další kroky, které jsou potřeba, aby se mohlo projektovat. Jestli k tomu máte nějaký dotaz, asi ten obchvat může doplnit ještě pan starosta určitě. Ptejte se ke všemu, já si začnu tím parkem, tam jsem to nestihl, že teď jsem se setkal párkrát s názory, proč se to dělá, ten park Marie Jiráskové, že to jsou vyhozené peníze, tak já jenom bych chtěl zopakovat, vy to víte, ale i pro občany, kteří se dívají, no tak my jsme ten pozemek dostali darem, to území nebylo úplně vzhledný, trošku to byla i jako skládka, možná biologického odpadu, možná všeho možného a s vlastníky jsme se domluvili, že nám to darují, pokud se nám podaří vlastně to území nějakým způsobem zrekultivovat a vrátit do té původní podoby, tak jak to Marie Jirásková vystavěla. Oni nám to darovali, aniž by věděli, jestli uspějeme nebo ne. Je to více jak 10 000 metrů čtverečných. No, my jsme získali poměrně značnou část dotace, takže nás ten projekt vyjde na cirka 2 miliony. Ale to, co nám darovali, tak je určitě daleko větší hodnota jenom v těch pozemcích, takže to město na tom určitě neprodělalo a bude nás to stát maximálně tak 2 miliony. Jinak bychom to fakt jako dělat nešli. Takže to byl ten důvod, to jenom chci ještě i zopakovat, protože už celé se to připravuje někde 4 roky a podařilo se to ty peníze vlastně sehnat po 3 letech, ale to zase jenom díky tomu, že jsme to měli. A ještě jednou bych si z tohoto místa dovolil poděkovat vlastníkům, protože 7 vlastníků, aby se domluvili, že něco někomu darují a zadarmo, no to už si myslím v dnešní době je trošku jako unikátní, takže za to určitě myslím si, že doktoru Prágrovi, protože ten ty kontakty měl, ty vlastníci byli po celé republice, takže se snažil, takže určitě jako velký dík. Tak to je jenom k tomu parku.
obchvat teď, nebo ne obchvat, ale rekonstrukce 2/303, tak to nám všem stěžuje život, ale to už jsem opakoval minule, prostě když bychom to nezačali, tak možná by se ten most neudělal nikdy. Když ho bourali, tak sice vypadal jak jako pevný a ty kraje, ty už tam odpadávaly, tam, kde byly chodníky, takže taky se mohlo stát, že kdyby jsme nezačali někdy v blízké době, tak by ta rekonstrukce netrvala jak teď 6 měsíců, ale možná i 2 roky, protože by to bylo nepřipravené, nebyly by peníze, takže udělat se to muselo. Je to taková černá noční můra nás všech a největší problém je opravdu ten most u kostela, u papírny, no to prostě tak je, no, tam ten provoz, to vždycky se to uvolní, pak to zase opraví, ale s tím se nedá nic dělat, takže se snažíme jenom vás všechny požádat o nějakou schovívavost, protože to prostě jinak nejde. Jo, obtěžuje nás to všechny, ale za mě už jsme skoro, nechci říct, že v polovině, ale už máme víc jak třetinu jako za sebou toho času. Jo. A opravdu tam nasadili i ty nejlepší lidi, je to i vidět, jak to postupuje, jo. Takže jsou z toho překvapený. V Pozíčí to trvalo třeba 2 roky, tady to budeme mít 6 měsíců a v jiných městech, a to pak se jim nedivím, že to rozčarování je větší. Teď, jak už jsem tady zmiňoval minule, když máte ve městě mají 2 mosty a mají je na 2 roky, no tak to je pak úplný peklo. Takže já věřím, že to jako rychle uteče a že už nám to nespůsobí další komplikace. No a tady ten obchvat, to už je opravdu na jako hodně dobrý cestě. Tohle už je úplně finální verze, těch možností tam byla spousta, ale celé se to posunulo ještě víc do území Textonie, ani to jinak nešlo i vzhledem k tomu, aby mohli od Broumova odbočit dál na Kostelec a v případě, že by byly šraňky dole, tak aby se tam vešlo ten počet aut, který odpovídá té intenzitě dopravy. Proto tam je i ta turbokruhová, nebo kruháč, ten turbokruháč, tam je o jeden pás navíc právě směrem na Polici, ale všechno to vychází a myslím si, že i to území nám taky nevadí, že jde do té Textonie, že se taky nic neděje, protože to nám žádnou velkou radost vlastně nedělá a za chvíli budeme projednávat materiál, kde se s Textonií potkáme znovu. Takže jestli tady k tomu se chcete optat, nechci být optimista, ale věřím, že by se mohlo za 3 roky, teda byl by to náš úkol, klidně začít stavět. Pokud se nedomluvíme s Textonií, budeme prostě vyvlastňovat na tvrdo, kraj se takhle rozhodl, udělá to a všechno se to dá stihnout. Finance na Státním fondu dopravní infrastruktury se na to také alokují, je to stavba krajského významu, takže nic by tomu nemělo bránit. Minule jsme tady schvalovali vlastně i dohodu, smlouvu s Královéhradeckým krajem, který by se podílel právě na tom vyvlastňovacím procesu tady s těmi pozemky, což je pro nás určitě i dobrá zpráva. Takže jestli se chcete někdo k tomuto bodu ještě optat nebo k investicím na cokoliv. Není tomu tak můžeme pokračovat tedy dalším bodem, a to je bod číslo 3 různé. Začínáme materiálem číslo 30, zpráva finančního výboru pro jednání zastupitelstva města Hronova. Já poprosím vedoucí finančního výboru paní inženýrku Ivanu Stoněkovou. Děkuji za slovo. Jednání finančního výboru se konalo 26. května 2025. Projednávali jsme účetní závěrku města a závěrečný účet města za rok 2024. Oba 2 dokumenty byly na tomto zastupitelstvu již schváleny, takže asi nemá cenu samozřejmě rozebírat ty podklady a účetní výkazy. Spíš jenom takové postřehy. V hospodářské činnosti došlo k poklesu zisku oproti loňskému roku. Nejvíce na tom poklesu podílelo lesní hospodářství, kde ty tržby byly zhruba poloviční oproti roku 2023. Těžba asi by měla probíhat podle lesního hospodářského plánu. Asi se to tak děje. Nevím, proč ty tržby byly o tolik nižší, nebo jestli nebyly dobré ceny v loňském roce, to úplně nevím. Tady jenom, že teda byla dokonce ztráta v tom lesním hospodářství a
To obvykle nebývá. Ty ostatní dvě činnosti, autokemping pro nájem pozemků, tam ty rozdíly, ten pokles v tom zisku byly vysvětlitelné a v celku zdůvodnitelné, celkem jasné. Nevím, co jiného by se k tomu dalo v tento okamžik říct, když je schváleno. Stav peněžních prostředků v hlavní činnosti nebo na účtech byl 10 milionů korun a všechny v podstatě byly zapojeny do rozpočtu na letošní rok, takže uvidíme, co to udělá letos. To za mě asi vše. Děkuji. Já děkuji. Já jenom doplním to lesní hospodářství. Nás to taky překvapilo. On už vlastně pan Soldán dopředu avizoval, že to, co vlastníme, není vlastně Bůh ví co, oproti jiným vlastníkům lesů v okolních. A ono to vlastně tady bylo i vidět na tom minulém prodeji, co jsme hlasovali doktoru Špátovi, že vzrostlý v úvozovkách 50letý les, jsou to vlastně soušky. On říkal, že to, co vlastníme, už opravdu z toho mnoho peněz, nebude to, co jsme v minulých letech vlastně získali, ale ne, že bychom chtěli tam získat peníze nějakým prodejem, ale to bylo z kůrovce, tak to ještě i ty prodeje na tom byly nějaké slušné. Ale v tuhle chvíli město Hronov nevlastní žádné jako skvělé úplně lesek, že cokoliv by i napad kůrovec spadlo, tak má skoro, nechci říct, že nulovou, ale má možná třetinovou cenu oproti tomu, co bylo v minulosti. Právě my jsme se ho na to ptali, takže nám to takhle i popsal. Jsou nějaké další dotazy ke zprávě finančního výboru? Nikdo se nechce dotazovat? Ne. Dobře, přejdeme tedy k dalšímu materiálu, tím je materiál číslo 33, obecně závazná vyhláška o místním poplatku za užívání veřejného prostranství. My jsme se rozhodli, že od letošního ročníku vlastně Jiráskova Hronova upravit podmínky pro stánkový prodej, tedy přesně řečeno, že prodejci budou místo fixního nájmu za prostor, poplatku za užívání veřejného prostranství platit takzvaný obratový nájem, to znamená odvádět určité procento z prodeje. Pro zákazníky by se tím vůbec nic neměnilo, jen by měli možnost využít u všech stánků stejné možnosti platby, to znamená jak hotovostí, tak platební kartou, případně jakoukoliv moderní metodou. My jsme se bavili například o náramcích, které třeba používají seminaristi. Možnost by byla všemi třemi způsoby a všude u všech stánků úplně stejně. To byl ten vlastně hlavní důvod. Zároveň s tím ale je nutné snížit zátěž, kterou spoplatňuje město prodejcům prostřednictvím místního poplatku za užívání veřejného prostranství a nová vyhláška z tohoto důvodu vypouští zvýšenou sazbu poplatku 60 korun v době konání veřejnosti přístupných kulturních a sportovních akcí. Tak to je tady k tomu bodu 33. Připravovala ho paní místostarostka, ale z rodinných důvodů tady dneska nemůže být, takže ty dotazy směrujte na nás. Věřím, že dokážu odpovědět, pokud ne, tak bychom to dali případně písemně. Takže jestli jsou k tomuto bodu dotazy, prosím, paní inženýrka Stoněková a poté pan magistr Schneider. Já bych se chtěla zeptat, jak to bude prakticky realizovat se ten odvod z té tržby, jestli jako nějaký procento, kde je stanoveno, nebo budou nějaké smlouvy s těmi prodejci. Nějak si to úplně prakticky neumím představit. Chápu snížení poplatku, fajn, to je jasný, to je ve vyhlášce, ale to ostatní, ten podíl z těch tržeb, asi si to úplně neumím představit. A je to už, řekněme, za měsíc, tak věřím, že už asi ty podmínky musí být jasný. Tak my jsme se k tomu rozhodli ne na základě, že bychom teď tady něco tvořili, ale na základě praxe, která je běžná vlastně na nějakých větších akcích, ale nejenom větších, vlastně i menších, tak jsme hledali firmy, které s tím mají zkušenost. Tady vlastně největší firma je NFC Tron, která pořádá ročně víc jak 360 takových akcí, mají přes miliardu obrat jenom z té minimální provize, což určitě není málo, pořádají to nejenom u nás, ale i v zahraničí.
Byli jsme tam na schůzce, dělali jsme ještě nějaké online schůzky společně, dotazovali jsme se i v jiných městech a přišlo nám to vlastně jako správné řešení a rozhodli jsme se, Rada města, že to chceme vyzkoušet. Bylo nám jasné, že to samozřejmě vyvolá i odpor u prodejců, ona jakákoliv změna, a je to jedno, i když by vám někdo chtěl změnit program v počítači, tak to nikdo nemá rád, že jo, každá změna není úplně populární, ale chtěli jsme, aby i ty pravidla pro všechny platily úplně stejně, to znamená i pro nás, i pro ty zákazníky, že můžete všude platit nejenom hotovostí, ale i platební kartou, i náramkem. Byly tam nějaké nejasnosti, že na nějakých festivalech, které jsou uzavřené, že to je v pohodě, že vám stačí náramek a nepoužíváte ani hotovost, ani kartu, že u nás to je jinak, nebo tam, kde se to pořádá, ty festivaly jsou otevřené, tak jako tady, že můžete jít i do hospody, že to všechno není za plotem. I tam tenhle systém funguje. Nás jako město to nestojí vůbec nic, ten systém. Tato společnost za nás všechno těm stánkařům, těm, kdo to bude chtít tady prodávat, dá něco, já to zjednoduším formou mobilní telefon, tablet, takovýto zařízení, kde jim nemusí si tam nic programovat, kde budou mít své dlaždice na všechno, co budou prodávat. Teď já řeknu pivo, limo, párek v rohlíku, klobása, prostě tam můžete mít 100 000 položek, jak chcete. To, co je podmínkou toho zařízení, že každý prodejce tam má ťuknout, co prodá, zároveň zadá platbu, kde bude hotově nebo kartou, to je úplně jedno, jako když nakupujete v prodejně. A ta tržba, pokud zaplatíte kartou, jde na účet, ne k němu, ale na účet NFC a z toho se odstrhává provize pro NFC a pro město. Zbytek se vrací tomu prodejci. Co je hotově, zůstává okamžitě tomu, ale ta provize samozřejmě, která je nastavená, se odečítá z toho, co tam je platbou kartou. Výši provize, kterou ty prodejci, o které se bavíme a kterou by nám měli dávat, bude dneska probírat Rada města, protože ta je samozřejmě zásadní. My jsme udělali i nad rámec toho, co bychom museli, že jsme udělali schůzku s prodejci, protože nás to samozřejmě zajímalo, aby jsme úplně nestříleli od boku, ale aby jsme společně si sedli a to proběhlo. A vždycky to je o diskuzi, protože i prodejci jsou součástí toho festivalu a jim záleží, aby tam přišli vlastně zákazníci, aby tam přišli lidi na koncert, protože když tam nebudou lidi, tak nic neprodají. A měli bychom se na tom podílet všichni nějakým způsobem společně. A tady to nám přišlo i jako férové, funguje to jinde, protože když prší, nebude ani noha, no tak neplatí žádný nájem, není ani tržba, nic neodevzdávají. Ve chvíli, kdy zase mají třeba zvýšenou tržbu, tak je to pro obě strany vlastně jako férové v tom, že my zas můžeme, pokud, a teď nechci říct, že to vydělává, to není do kasy města, to je má to jít pro festival a na zlepšení úrovně toho festivalu. My jsme se bavili o tom, aby se tam třeba mohli nakoupit nějaké sety na jídlo, aby byly prostě úplně stejný, aby to nebylo, že jeden má takovouhle židličku v tom parku, druhý jinou, pak si sednete, někde se ten stůl převrací s váma, prostě aby to mělo i nějakou úroveň, i třeba v tom sezení, aby tam to bylo stejné, ale to je pak k diskuzi. Je to první rok, chceme to vyzkoušet, uvidíme, jestli se to ujme nebo prostě neujme. Schůzka s prodejci, nevím, jestli dopadla dobře nebo špatně, já jsem vždycky rád, když se to diskutuje. Začátek nevypadal úplně nejlíp, ale protože samozřejmě ten odpor tam byl, ne, všechno je super, takhle to funguje, ale nakonec pochopili, že to chceme prostě vyzkoušet, aby jsme ho někam posunuli a uvidíme. Je to o zkoušce. Nikdo neříká, že to takhle musí být na furt, ale je to zkouška. Procento vám teď neřeknu, teprve rada o tom bude jednat po jednání zastupitelstva, je rada města. Jinak smlouvy, všechno je připravené. V tom problém jako není to, i právníci z naší strany, to je všechno ošetřené, takže to je v pořádku. To už se připravuje delší dobu a my jsme ani nevěděli, stihne se to, nestihne, právě právníci to ladili,
jak to všechno udělat, i s tou hotovostí, aby to nebylo jenom na náramky, ale aby jsme mohli používat všechny formy, ty platby, aby jsme nikoho nediskriminovali, takže se tam řešilo úplně jako všechno. Vždycky na něco pak přijdete při tom provozu, ale to se ukáže. Tak prosím, ještě jsem viděl, že jste zvedala ruku, paní inženýrko. Já jenom jsem se chtěla zeptat, jestli teda budete schvalovat i nějakou smlouvu, to teda určitě asi, a chtěla bych požádat, jestli bych mohla dostat, asi až bude teda samozřejmě usnesení z rady, tak to dostaneme, jestli k tomuhle bych mohla dostat ty přílohy, mě by to docela zajímalo a my normálně náhled na přílohy nemáme. Zajímá mě to procento i prostě ta organizace, jak to je v té smlouvě zabezpečený. Takže určitě, tak každá smlouva, tu pak tam mám, akorát nevím, ty smlouvy, tam pak si musíte přijít, já teď nevím, jestli tam jsme něčím vázaný nebo nejsme, ale všichni si tu smlouvu můžete, tak jak to bylo tradičně, vlastně leží u nás procenta, tak ty jsou taky jasný, rozumím, že vás to i zajímá, i prodejci budou informováni, to jsme jim slíbili, tam sedí paní ředitelka, že ve chvíli, kdy rada rozhodne, tak aby věděli, protože i na základě toho vlastně se rozhodnou, jestli do toho půjdou nebo ne, ale pochopil jsem, že většina s tím problém úplně nemá, tam spíš nevěděli, pro co to slouží, jako ty účely, ale pokud nemáte data, no tak ani nevíte, jak ho zlepšit, že jo? To prostě o tom to je, ne jakou mají tržbu, ale co těm lidem chybí, kolik se třeba prodá piva, vždycky to můžete i líp nějak ten festival uspořádat, co chybí na náměstí, co chybí někde jinde, takže i v tom byl i nějaký ten smysl, je to běžná praxe prostě všude. Takže to nebylo pro finanční úřad, jak tam chvilku jako vypadalo, ale je to prostě pro nás a ty smlouvy samozřejmě a data, které nám poskytují, tak je tam GDPR, tak jako všude a je to ochráněno jako všechny standardní smlouvy. No. Takže určitě si můžete vyžádat a třeba nějaký vzor té smlouvy poslat do mailu, nebo jak to bude vypadat ta provize, mě to prostě zajímá. Rozumím. Tak jestli můžu poprosit do mailu. Děkuju. Další dotazy? Jo, ano, pan magistr Schneider a potom byl dřív, omlouvám se, hlásil hnedka, akorát to bylo delší. Tak dobrý večer, já jsem si teda přečetl tu vyhlášku, porovnal jsem si třeba s Červeným Kostelcem, takže jsme zhruba ve shodě, co jsou tam ty smlouvy o pronájmu služeb a tak dále, takže to bych chtěl tady vyzvihnout, že mně to přijde jako standardní. A tady s těmi prodejci ještě se zeptám k té provizi, jenom obecně, jestli se jedná o částku, nevím, 5%, 10%, nebo to je 20%, nebo jako úplně chápu, že přesnou částku nevím, jaký asi přibližně se to tak třeba vyšší jako bude. Aby, že jo, protože já chápu, nějak rada rozhodne, to mě jasný, a pak oni, aby věděli, jestli mají počítat v jakým rozmezí. Jestli to bude 5% z toho obratu, nebo 20, nebo víc, nemám představu. Takže běžně se pohybují ty provize od 7%, to je úplně snad nejnižší, která vůbec je, a říkám to nevím, do 30%. Vesměs ta částka je spíš vyšší a je to fakt řádově těch 30. Já tady nebudu jmenovat města, protože to ani ta smlouva, ne naše neumožňuje, ale ani NFC, ani ty města mezi sebou tohleto vlastně tam neříkají. Takže běžně, a to je dostupná informace z internetu, 10 až 30%. To je běžná. Já teď nebudu říkat, jaké pohled, co my jsme se bavili s prodejci, ten jsme jim nastínili. Samozřejmě logicky zvedla se vlna nevole, diskutovali jsme, vysvětlovali jsme si, jo, protože to není o tom, jestli budeme zvyšovat nájem a říkat, teď vám dáme jednou takový nájem, jo, a nám se to líbí. To prostě není. Jestli se nastaví systém, tak ten systém musí mít hlavu a patu a není to, aby jsme se přebíjeli, já dám o 200 víc, já ti dám, to tak nefunguje. Tohle má pravidla naprosto pro všechny a je to úplně jednoduchý. Prostě víš procento, když řekne, že to je 10, 15, 20, tak to platí pro všechny, každý ví, co má mačkat, zmáčkne to a ten festival ví, kolik mu jde třeba k jeho příjmu a do čeho může příště investovat. A nebo naopak, že se nic nevydělalo, to tak prostě je, to ví i ten stánkař, proč tam stojí. Další se hlásil inženýr Janza. Tomáši, prosím. No, já bych měl dotaz spíš z toho ranku, kolik jsme v současné době vybrali na těch nájmech a kolik předpokládáme, že nám udělá toto opatření. Předpokládám, že chceme získat více peněz, aby jsme, jak jste říkali, zlepšili podmínky.
Tak já nevím, kolik vydělávali prodejci, to není informace. Nájmy, teď si úplně nejsem, ale je to asi veřejná informace, já nevím, myslím si, že ji tady můžeme říct, to znamená 205 000 byl příjem z nájemného. Cirka 24 stánků, myslím si, že asi teď mě nebere, já si to tady můžu najít, ale to asi není rozhodující, jestli jich je 20, 25, cirka 24 stánků v průměru, takhle když si to spočítáš, tak nějakých 10 000 jako na stánek, asi, myslím si, že tak to nějak asi by to bylo. No. Takže předpokládáme, že teď budeme mít zhruba o těch 10-15% vyšší asi. Proto to děláme. Ale my to zaprvé děláme proto, aby byly jednotné pravidla, aby jsme ho někam posunuli na ne finanční, ale na to, že když budu chtít si zaplatit kartou, tak si zaplatím kartou všude. Když vím, že půjdu do parku, tu možnost teďka jsem neměl. Vím, že můžu platit všemi 3 způsoby a předpoklad je, že vybereš i víc, no ale když bude furt pršet a nikdo tam nepřijde, tak můžeš vybrat i míň, ale je to spravedlivý, budeme se na tom podílet všichni. Jak ty prodejci, tak samozřejmě to město. A uvidíme, ale to teď tady nebudeme spekulovat. Já jsem tam stánek neměl a nemyslím si ani, že to je vhodný úplně tady veřejně probírat a říkat, já jsem utržil tolik, já jsem se neptal na tržby, já jsem se ptal jako na nájem, kolik z toho mělo město. Jako... 205, ale tak, říkáš, co stačí. Předpokládáme. No já nemůžu předpokládat. Jako příjem zas města, protože předpokládám, že město nebude mít teď příjem z nájmu, ale bude mít podíl z těch tržeb. Ano, to je logický, ale já můžu si myslet, kolik stánkaři, ale já to nevím. Předpokládáme, že bude příjem vyšší. Ale kolik, to ukáže ten čas a teď bude hlavně na radě, jak se k tomu postaví po tom, co si poslechla od stánkařů, protože něco může být pravda, něco nemůže a musíme to nějakým způsobem nastavit. A pokud se ten systém ukáže, že je vhodný, tenhle systém přes takhle, aby tady fungoval, no tak pak se můžeme bavit o výši i té provize. A příští rok, a to oni říkali, když příští rok můžeme klidně zvýšit, snížit, to je na nás. To procento se může různě, ale je potřeba to vyzkoušet a vědět. My bez těch dat neuděláš nic a můžeme tady spekulovat a to úplně nechci. No. A ještě mám pak jeden dotaz, asi jsem špatně poslouchal, tam je návrh na usnesení, že se zruší ten poplatek 60 korun v době konání sportovních a kulturních akcí nebo v době konání Rázkova Hronova? Je to projednání opatření obecné povahy o stanovení místního koeficientu. Teď tady není paní místostarostka. Jo, pardon, to jsem si vzal jiný, ano. Obecně závazná vyhláška o místním poplatku za užívání. Všechny ty vyhlášky, to má paní místostarostka, projednává to i s ministerstvem vnitra, to jsou vždycky nějaké věci, které jsou detaily, takže já ti tohleto přesně teďka neřeknu, ale je to ten důvod, aby jsme jim mohli ten nájem v uvozovkách odpustit to, jak jsem četl v té důvodové zprávě, že vypouštíme zvýšenou sazbu poplatku 60 korun. Tu tam vypouštíme v době konání veřejnosti přístupných kulturních a sportovních akcí. Ovšem v našem případě to tady je Jiráskův Hronov. Ta sportovní, to jsme tam dali, to se může něco stát, já nevím, když bychom něco pořádali, tak si myslím, že když to vypustíme, tím nic určitě neskazíme, já bych právě doporučil jenom nechat tam v době konání divadelního festivalu. Takhle to bylo konzultováno asi i s ministerstvem a protože v konání festivalu teď tam budeme specifikovat Jiráskov, něco se stane. Já bych to nechal takhle, kulturních a sportovních akcí, protože zase bude rozhodovat jenom zastupitelstvo, jaké kulturní akce budeme dělat, jaké sportovní, určitě to nepůjde pro nikoho jako ze soukroma, jo? Takže aby jsme nemuseli furt schvalovat ty vyhlášky, říkám, teď tady není paní místostarostka, ale dlouho to projedná a připravovala, takže ten detail ti neřeknu, ale takhle to dávalo smysl, já bych to určitě neměnil. Jo, jedná se pak i o pouť a ta teda letos nebude, ale pak v budoucnu.
Můžeš to navrhnout, říkám, já bych to neměnil, protože fakt za mě to dává smysl, v rámci těch sportovních nikdy nevíme, co třeba vymyslíme společně, co bychom konali. Pokud by se tam zase zavedl i na to třeba tenhle systém, tak už tady nemusíme zaschvalovat a znění vyhlášky a je to pak vždycky problematický. Víte sami, že když jakákoliv akce nad 10 hodin večer, že tady musíme povolovat složitě, jestli tady mohl dělat fest Michalokvenc, že už to není jak dřív, že to schvalovala rada, ale všechno to pak je prostě zdlouhavý a musí to projít za radou a zastupitelstvem. Já bych to nechal v tomhle znění kulturních a sportovních akcí. Další dotazy. Pan zastupitel Jakubíč, prosím. Tak dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, samozřejmě doufám, že dojde k dohodě mezi prodejci a městem, ale v případě, že vlastně k té dohodě nedojde, většina jich odstoupí, máme nějakou náhradní variantu, čím zabezpečit vlastně tady to občerstvení těch účastníků? Správný dotaz. I my jsme se ptali, protože samozřejmě to se může stát kdykoliv. Tady bylo to, že když zaplatili nájemné, tak jsme si říkali, ano, přijedou, protože do toho vložili nějaký obnos, tady vlastně nic nevloží a nemuseli by v uvozovkách přijet, anebo by je odradila samotná provize. Když jsme tam s nima seděli, tak jsem měl pocit, že většina z nich na tom, o čem jsme se předběžně mluvili, jsme se tam bavili o procentech, že s tím nemají problém. Paní ředitelka KISu je bude do konce tohoto týdne informovat s tím, že nám slíbili, že kdo by nepřijal, tak nebo odmít, což věřím, že jako to není ani náš záměr, jako to měnit za někoho jiného, protože většina z nich řekla, že to je pro ně srdeční záležitost, tak si nemyslím, že to procento pro ně bude nějakým způsobem likvidační, ale ona bude informovat a oni zase mají informovat do nějakého termínu o tom, jestli se zúčastní toho festivalu, protože musí podepsat vlastně tu smlouvu. A tu smlouvu podepisují s městem. Takže já věřím, že do poloviny příštího týdne to bude jasné. Děkuju. Další dotazy? Nejsou, přečtu tedy návrh na usnesení. Zastupitelstvo města Hronova vydává obecně závaznou vyhlášku o místním poplatku za užívání veřejného prostranství. Vyhláška přílohou. Kdo je pro? Proti? 2. Tak teď si to musím spočítat, ale materiál byl schválen. Zdržel se? Nikdo? Takže materiál byl schválen. A bod číslo 34, projednání opatření obecné povahy o stanovení místního koeficientu. Já poprosím paní tajemnici inženýrku Toldovou. Takže předkládám k projednání opatření obecné povahy, kterým se stanoví místní koeficient pro vymezené nemovité věci na území města. Jsou to vlastně pozemky a stavby majetku společnosti Textonia Czech. Na minulém zasedání jste vlastně schvalovali návrh opatření obecné povahy, ten byl vyvěšen. Proti tomuto opatření podala společnost Textonia námitku. Takže vlastně v tom dnešním opatření, které je v příloze, vlastně je ta námitka a k tomu je tam vlastně, že se ta námitka zamítá a jsou tam ty důvody, proč se ta námitka zamítá. Děkuji. Jsou k tomuto bodu nějaké dotazy? Paní inženýrka Stoniková, prosím. Já jsem se jen chtěla zeptat, jestli to odůvodnění vypracovala KVB společnost. Děkuji. Ano, zpracovali. Tak já věřím, že i soud si myslím, že když jsme ho studovali, tak je to vypracováno dobře, že i soud by přihlédl k tomu, že to je v pořádku a ty námitky Textonie zamítne, protože tady fakt, jako, myslím si, nemůže být řeč o žádném dobrém úmyslu, že by tady chtěl, protože to obtěžuje celkově, tak uvidíme, no, jak to dopadne. Ještě nějaké další dotazy? Nejsou, přečtu tedy návrhy na usnesení.
Zastupitelstvo města schvaluje opatření obecné povahy, kterým se stanoví místní koeficient pro vymezené nemovité věci na území města Hronov dle zákona číslo 338/1992 Sbírky o dani z nemovitých věcí ve znění pozdějších předpisů jako opatření obecné povahy číslo 1/2025, které je přílohou. Kdo je pro? Jednomyslně. A druhé usnesení: Zastupitelstvo města pověřuje ke zveřejnění a provedení správních úkonů dle paragrafu 171 a následného správního řádu městský úřad. Kdo je pro? Jednomyslně. Děkuji. Tím jsme projednali všechny materiály a můžeme přistoupit k bodu číslo 4 a to je diskuze. Já nejprve vás požádám, abyste si zaznamenali termíny zastupitelstva v druhém pololetí. Bude vám to ještě samozřejmě zaslaný i e-mailem, ale v září to bude 24. a druhé zastupitelstvo, pokud se nic nestane mimořádného, tak 17. prosince. Zároveň vám přišla i pozvánka na Jiráskův Hronov na slavnostní zahájení a poté na večeři, tak jenom prosím o to, abyste potvrdili, jde především pak o tu následnou večeři, kdo z vás se zúčastní nebo kdo ne, to bychom potřebovali do toho data, jak posílala paní Moravcová, tak jestli byste jí na to odpověděli. Pak bych vám chtěl určitě popřát i klidné a pohodové prázdniny letní, abyste načerpali sílu zas od září samozřejmě až do konce roku, do toho dalšího vždycky blázince, co po prázdninách pak je. Za problémy, to jsem se vám omluvil, ale s tím se nedá moc dělat, s objízdnýma trasama, to tak prostě je, ale kdyby cokoliv, tak prostě tak volejte. Vždycky se to dá nějakým způsobem pak napravit. My to úplně nemusíme hnedka zjistit, jestli někde něco nefunguje, chybí značka, občas si nějaký lump někam uklidí, odnese nebo si veme jako trofej. Takže to fakt nás kontaktujte, pan místostarosta hned reaguje, nebo nefungují semafory, cokoliv, tak to se snažíme hnedka ty problémy nějakým způsobem řešit. No a nyní dám teda prostor dalším, tak poprosím pana místostarostu. Já děkuju, já bych chtěl všem popřát příjemnou dovolenou a jinak nemám žádný příspěvky do diskuze. Dobrá, další Martin Čejchan. Martine, prosím. Já děkuju, příspěvek nemám a hezký léto všem. Já děkuju, omlouvám se, Stando, už jsem si vzpomněl, Standa Horných nějak mě vynechala paměť. Děkuji, příspěvek nemám a přeji všem pohodové léto a naberte síly do další práce. Děkuji. Taky díky. Jirka Frýba. Jirko, prosím. Díky. Já bych chtěl vás pozdravit všechny a samozřejmě pohodové léto a aby se všechno vyvedlo dobře ten hosty oslavy a mám tady pár takových ještě bodů, který jsem se chtěl jenom zeptat. Na mikrofon, prosím. Jo, už jsem tam. To sezení budou zajišťovat prodejci? Teď jsem nerozuměl. To sezení budou zajišťovat prodejci, nebo budeme zajišťovat my třeba před těma stánkama? Letos to zůstane tak, jak to měli, oni si to tam zajistí, akorát bychom rádi, ale to se uvidí ten další rok, aby to bylo jednotné, aby to prostě pak mělo nějakou úroveň, takže určitě zatím oni. Jako, ne, že bych loboval, ale až budete rozhodovat o těch procentech, si myslím, že malinko bude komplikace s tím rozpracováním stavebním a s tím trošku chaosem. Ještě plus toho, no. To jako zrovna úplně není ten pravej ořechovej asi nádej, třeba na tuhle věc nevím. A potom, kolik budou mít přístrojů ty stánky, kolik přístrojů budou mít na to, jak bylo EET, jsme zažili, vím, že co to byl zmatek o oslavách, osobně jsem to prožíval, pak nešel signál, pak nešli tohle, pak přístroj nefungoval, internet, no, jako, že to může být taky malinko komplikovaný. Jo? Teď nevím, ty myslíš ten prodejní přístroj? Ano, tak prodejní přístroj tady, to není, že ho dostanou a pak se po týdnu tady pro něj přijede ta společnost NFC. To bude všechno přes aplikace.
ta si má, ano, je to přes aplikaci, ale ta není vůbec závislá na signálu. To mají svojí, to je v pohodě, oni si tam do toho budou prostě ťukat, ty není závislá. Pokud je zajímá, oni to tady neodevzdají a za týden si nepřijdou budou tady každý den, budou tady mít vlastně i svůj servis, budou běhat mezi těmi prodejci. Ve chvíli, kdy to nefunguje, tak oni to vidí. Vidíme to pak i my a mají tam statistiku, což je výhoda i ty prodejci. Ona to má to i svý výhody, nejenom nevýhody. Tak já s tím pracuji už, já nevím, 20 let a je to výhoda, cokoliv prodáš, víš, co máš objednat, nemusíš se prostě o nic starat. Prodáváš na čtečku, dělá ti to zásoby, akorát říkám, může k tomu být odpor, kdo to nedělá, ale ten, kdo s tím pracuje, tak ví, že ti ty technologie pomáhají. Pokud by se to rozbilo, spadlo, byly taky dotazy, tak samozřejmě dostaneš nový, pokud by to někomu padalo 10krát za den, no tak buď má něco s rukama a musíme to jako řešit, pomoct mu nějak, aby se to nestávalo, nebo tam padalo, co se stane, když ho uvaří, jo, takový nějaký... Prostě může se to stát, nicméně to není o tom to sabotovat a jenom pro vaši představu, kdo byl někdy na Rock for People v Hradci, tak ví, že těch stánků tam jsou stovky. Jeden telefon nebo jeden ten projekt se ztratil za celou dobu konání festivalu. Víte, jaký to tam je masakr. Takže jeden. Byli připojeni na tu schůzku i zástupci NFtronu a měli pocit, že tady je divoký západ v Ronově z nějakých jako dotazů, ale brali to pak jako s humorem, jo, protože to vypadalo, že nic nejde, ale kdyby se cokoliv stalo, tak se nic neděje, tak to budou prodávat a jede se dál. Tohle je na zkoušku, jenom jsme si řekli to základní. My jsme partneři. My jako město, i ty stánkaři, ale i další, kteří ho prostě podporují ten festival sponzorsky. No protože jim to vysvětlujeme úplně jednoduše. Z vašich peněz vy přispíváte, ne nám městu, aby jsme tady si něco kupovali, ale na ten festival, aby byl prostě lepší, aby jsme tam měli lepší kapelu, nebo aby se mohl uklidit park. To nejsou peníze pro nás, jak jsme se bavili. To jsou peníze i pro ně, aby jim přišlo víc lidí a víc vidělo. Je to prostě jednoduchý. Ale platí další pravidlo, a to říkám za mě, kdo to nebude chtít používat, to pak jsou samozřejmě, je to taková hra, mě určitě nebaví teda hra kočky z myší, tak je to jeho rozhodnutí. Kdo to nebude chtít být partnerem, tak nebude. Ta cesta je prostě jednoduchá. Tak to je a já věřím, že se to prostě povede. Jo. Tak jako určitě to někdo bude sabotovat, ale říkám, já bych to teď nechal projet, ať to všechno dopadne. Na dnešní radě se určí to procento. Já věřím, že většina všech těch prodejců, kteří sem jezdí desítky let, že i po té diskuzi, že nakonec budou spokojení, protože to nemělo jenom všechno negativní, takže jako nějaký podtext. Jinak základní informace tam padla, když se na tohleto ptali ty prodejci, takže pokud bude chtít 3 zařízení, dostane 3 zařízení. Jo? Yes, děkuju. Ještě teda bych chtěl to ukončit ten seriál svůj. Takže samozřejmě pro mě vždycky byly oslavy srdeční záležitosti, udělal jsem jich tady hodně. Dá se říct, jsem to kolikrát nedělal ani pro nějaký absolutní biznis a bylo takový poslání. A jako, víte sami, jak to tam fungovalo, třeba stovka v nejlepších moje éře, když to opravdu šlapalo, tak si myslím, že i ty Pražáci a tyhle koukali, jak se dělá kšeft na takovým plásku, co jsme tam jako ukázali těm lidem a že ty lidi chodili a byli spokojeni a že jsme to dělali pro ty jiránské oslavy, jo, na památku toho Jiránska a odkaz rodičů a tak dále, tak dále. Takže pěkné léto a budeme se těšit zase, že to dopadne všechno dobře. Děkuju. Takhle, Jirko, mluvili i ty prodejci, tak jako ty, oni to dělají pro toho Jiráska, dělají to, protože prostě jako srdcem, takže mluvili úplně stejně, takže tomu věřím, tak u tebe byla špičková i velkoprodejna, že jo, to si pamatuju, ale to si necháme, tady nebudeme zdržovat na zastupitelstvu. To byl koncert, jak bys řekl, že jo. Tak, ano, to je Tak, poprosím paní magistra Štelcíková. Mileno, prosím. Přeju hezké léto a zase se tady v září sejdeme. Děkuji, inženýr Polej. Lukáši. Nemám žádný dotaz, taky všem pěkný prázdniny.
Děkuji, inženýr Janza. Tomáši, prosím. No já to budu mít malinko delší. Já se chci vrátit tam mezi těma prezentacema chybělo dokončení nádraží, vším jsem si teda to bylo dokončeno, to předláždění, který se odložilo už někdy do června, takže to tam je dodělaný a dolajnovaný. Předláždění je dokončený, lajnování se ještě dělá, mají, myslím, vyznačit cyklopruhy. Nebo cyklopruh, no. Tak to nevím, ale jako parkovací místa označený byly. Jo, ty už jsou označený, ano. No, jenom doufám, že zmizejí ty nějaký pomocné značky pro stavbu, aby zase tam nebyl někde ještě půl roku, jako u fotbalového stadionu. To bych chtěl poprosit. Děláme o tom. Jo, takže to je k tomu. Děkuji za to, že to je dokončený, no, i když to provedení té cesty je takový, jaký je, to si myslím, že úplně... Bylo to špatnou dobu dělaný, no. To asfaltování, myslím, tohoto pruhu směrem k hlavní cestě. Tam oni ještě mají vyrovnat poklopy, protože tam jako v tom pochybili, takže to tam řešíme s nima teď. Jo, dobře, děkuju. Já jenom doplním, Tomáši, je na to 5letá záruka, soutěžíš podle zákona veřejnou zakázku, my můžeme být spokojení a nemusíme být spokojení, od toho pak je ta záruka, ono to je takhle jako jedno, že to je hrozný. Oni to udělají, je to pořád, ale ve chvíli, kdy tam budou vady a nedodělky, tak pan místostarosta, věř tomu, že je honí. Nám se taky tam spousta věcí nelíbí, ale ty si to nevybereš. Důležitý je tu společnost, že to prostě dodělají. Asi ti nikdo neslíbí, jestli to zmizí do půl roku, dnes a denně s nima prostě volají, úplně se to nepovedlo, je to jejich nějaká vizitka a oni to vědí, ale tak to je, s tím fakt nic teď neuděláme. Ve chvíli, když se projeví špatný povrch, tak budeme reklamovat. Je tam myslím, že se nepletu, máme tam 5 let. 60 měsíců, ano. Tak, takže a možná, že se to projeví, tak jak říká, že to je špatně, tak ale počkáme, nebudeme teďka hned po 2 měsících, počkáme a uvidíme. Já tady taky nerozporuju, jenom říkám svůj názor, tak jak to vidím, a to snad mohu na tomto plénu. A můžu odpovědět? Můžu, tak ti to jenom vysvětluju, no. Jak to je. No. Dobře, předpokládám, že tam záruku máte, že máte případně nějaký zádržný tam nechaný. Určitě, předpokládám, že máte smlouvu dobře postavenou. Tak já ti odpovím. Jednáme vždy podle smlouvy, smlouva je zveřejněná, tam to je všechno napsané. To znamená, je tam vysvětleno i, co je zádržný, do jaké doby, je tam i forma záruky, všechno tam je popsáno, takže jednáme přesně podle smlouvy, tak jako v jiných případech, tak doufám, že to bude v pořádku, tak jako i jinde, ať se tady stavěl radnice, ostatní tady stavby, tak vždycky se něco najde. A třeba u radnice i doteď, a to už tam jsme 2 roky, doteď se tam najdou nějaké vady a ty se vždycky dodělají i bez toho zádržného, to úplně nejde. Ale to tady nemusíme rozebírat. Jedeme podle smlouvy. Dobře. Vrátím se ještě krátce k tomu Jirásskou parku a k tomu festivalu a vůbec k tomu, co jsme tady schvalovali, k tomu té změně. Za mě si myslím, že ta změna je dělaná, já tomu rozumím, proč je dělaná, ale je dělaná podle mě horkou jehlou na poslední chvíli, proto jsem byl proti. A doufám, že nás to jenom neohrozí v tom létě. No. To já si myslím, že to je nešťastnou dobu udělaný a že s tím můžou být ještě docela problémy. Jenom se tě tady optám. Doufám, že získáme víc peněz, jak jsem tady se ptal, kolik byla tržba z nájmu v loni. Předpokládám, že budeme mít minimálně o 10% víc, než bylo. Tak v tuhle chvíli to není úplně o těch penězích, je to o tom systému a musíme vědět a nastavit ho. Jenom se tě optám, aby jsme se dokázali poučit tedy z chyb, co znamená horká jehla a poslední chvíle časově, jenom aby se měl představu. No, protože Jiráskův Hronov je zhruba za měsíc, a teď se to všechno dodělává, teď se o tom bavíme, je to tady otázka posledního měsíce po Hronově, to koluje této informace. Tak my to připravujeme už od listopadu, října minulého roku a řešíme to, jestli by to vůbec mělo smysl a nemělo. A já pro mě jako pro prodejce, a to teď si můžu koupit párkovač a stánek, tak se rozhodnu, jestli tam jdu nebo ne, protože vím, jakou mám marži, vím, co dostanu a můžu jít prodávat. My jsme seznámili prodejce a stánkaře s tím systémem ve chvíli, kdy jsme věděli, že je 100%, ale pro ně to neznamená žádný zásah, jako je to úplně stejný, jenom je tam jiný prodejní systém. Oni s tím prodejním tam půjdou ve chvíli, jak tady padlo.
A teď ad absurdum, kdyby všechny řekli, že ne, tak máš na nějakým playlistu další stovky stánkařů, který by chtěli přijet, což není určitě naším jako úkolem, to nechceme. My jsme jenom ladili to, jak budou prodávat. Já na tom nevidím vůbec nic, co by je mělo ohrozit. Ve chvíli, kdy s tím umíš jako pracovat, na tom není nic složitého. A i oni to tam říkali. Tohle si myslím, že není dobrá zpráva pro Hronov, protože i vy jste měli ve volebním programu, že budete podporovat místní firmy a místní podnikatele a ne sem zvát stánkaře z celého kraje. To je podle mě teďka nebylo hodně řečený. Tak já ti na to promiň, ale na tohle ti odpovím. Ty se ptal, co je špatně a co je horkou jehlou. Já nevím, co je na tom horkou jehlou, na tom, že seznámíš stánkaře 2 měsíce předtím, jaký bude prodejní systém a že bude to trochu jinak. Předpokládám, že ten, kdo už používal platební kartu, kdybys na tom jednání byl, tak by zjistil, že to používají i na jiných festivalech. Ne všichni, ale velká část z nich. Takže teď já nevím, za koho nebo koho bráníš, nebo koho bráním? Nechci říct, že polovina stánkařů, nějaký stánkaři, co tam byli, už ten systém znali. Říkali, jo, nám to nedělá problém, pojďme se bavit o provizi, protože ho znali. Já nevím, co na tom není s podporou podnikání, že si jako občan můžeš jít koupit to samé, co tam prodávají a budeš mít možnost zaplatit kartou, normálně hotovostí, anebo ještě náramkem jako seminaristi. To je přeci výhoda a budeš vědět, že to může být v každém stánku stejně. Na tom nevidím žádnou diskriminaci. Řešili jsme to od listopadu, protože nás zajímalo, jak to funguje v jiných městech, všude jinde, a nebylo by přínosem, a to klidně můžeš považovat za diskriminaci, kdyby jsme to objížděli se všemi 20 stánkaři, protože to nedává smysl. My jako město se máme rozhodnout, jaký systém zvolíme a sdělíme to tomu, kdo tu práci pro nás dělá. Já mám tu obavu, že ano, vy teďka odsouhlasíte nějaký procenta, prostě o ty procenta to tam bude dražší všechno v parku. Proč to je závěr, to bude takhle, jako když jmenuješ Rock for People, tak jestli jsi tam byl, tak víš, že pivo tam stojí 95 korun. A o tom to je? Rock for People je úplně jiný druh festivalu. Tam si zaplatí za ten lístek 4 000 korun a to není přeci, jestli ještě jednou, tak jenom aby jsme si to nastavili tady, aby jsme to všichni, protože určitě někdo z vás podniká, nevím, jestli jsi někdy podnikal, prodával, možná ne, asi nejblíž tady k tomu bude mít nový zastupitel. A já to řeknu úplně jednoduše. My se bavíme, že na festivalech to funguje 10 a 30%. Až provize. A nezlob se na mě, jestli zaplatím, a teď budu mít tržbu 100 000, mám tržbu 100 000, utržím úplně jako příklad, dám za nájem, jak jsme se bavili, cirka průměru 10 000 korun, jo. Ten nájem ti odpadá a provize je 10%, no co je na tom likvid a proč bych měl zdražovat? Jako nehledej v tom složitost, nesnaž se jako, co v tom je jinýho, teď beru tohle, teď jenom úplně ti to říkám jednoduše, nebo říkám něco špatně, udělám 100 000 tržbu, zaplatili jsem doposavat 10 000 nájem. Teď nebudu platit nájem, měl bych mít provizi 10%. Ve chvíli, kdy bude provize 20%, tak dávám víc. A jenom pro vaši, tak dávám 20 000, to znamená násobek. Je to pochopitelný, je Tomáši, říkám to správně? Já to chápu, já to tak, no a teď ti dám ten příklad. Pokud teda by to bylo 20, a tak rozumím, že dal jednou tolik. A jenom pro vaši informaci, to není žádná tajná, stánkaři nebo někteří říkali, my vám klidně dáme jednou takový nájem. Někdo říkal, klidně jednou, ale to není o tom, aby jsme říkali, tak teď nám dejte jednou tolik, je to o systému. Prostě pokud chceš něco zavíst, no tak to musí mít pravidla. Pojďme to zkusit a uvidíme, jak to bude. Tohle není o tom, že město chce získat peníze, ale má to být přívětivý festival i pro ty návštěvníky, i pro ty prodejce. Teď to nějakým způsobem zasahuje prodejce, ta změna v tom, že něco bude jinak. Všechno nepůjde, já nevím, do šuplete, budou to muset takhle jako mačkat, další prodával už kartou, polovině z nich to nedělá problém, řeší se, znovu opakuji, výše provize. A to si nemyslím, že je důvod, že by museli zdražovat. Jo,
Jestli budou muset zdražet, protože koupí dražší suroviny, ale ne proto, že bude jiný prodejní systém. To určitě ne, jako. To si nemyslím. Jo, další dotaz, protože ty jsi říkal, že tam toho máš víc. To mám všechno, nebudu dál už se k ničemu vracet. Chci vám jenom popřát krásné léto a užijeme si Rásku Hronov, uvidíme, jaké bude. No. Určitě, tak to doufám, že bude skvělé, že bude stejné jako v minulých letech, anebo ještě lepší. Další poprosím nového zastupitele, pana Jakuba Píče, prosím. Tak já dotaz nemám, já bych chtěl poděkovat za milé přijetí tady v řadách zastupitelů a chtěl bych popřát všem klidné a pohodové léto. Taky děkuji. Paní Inželika Stoněková, prosím. Já už žádný dotaz nemám, jenom přeji pěkné zážitky z dovolené. Taky děkuji. Paní Markéta Machová, prosím. Ani já nemám žádný dotaz, krásné léto všem. Děkuji. Markéta Umlafová. Taky nemám nic do diskuze a přeju krásné léto, příjemnou dovolenou. Děkuji. Pan magistr Málek. Petře, prosím. Tak já samozřejmě taky všem přeju hezké léto, pěkné dovolené. Děkuji. Nyní ještě požádám, jestli někdo z občanů chce vystoupit. Prosím, pan doktor Špáta. Dobrý večer, vážení zastupitelé, dámy a pánové. Já bych si dovolil takovou obecnou připomínku k probíhajícímu projednávání územního plánu, nebo bych byl rád, kdyby byla vnímaná jako obecná, byť budu hovořit o svém případu. Já jsem před rokem zakoupil stavební parcelu nahoře na Příčnici vedle Šaldových, někteří z vás asi vědí. Jedná se o stavební parcelu, která byla změnou územního plánu v roce 2012 schválena jako stavební všemi dotčenými úřady a nakonec odhlasována i tímto orgánem, byť v jiném složení. Není to zas tak dlouhá doba. K té koupi jsem rozhodně nepřistupoval nějak lehkomyslně, obešel jsem si stavební úřad v Hronově, jestli všechno je tak, jak má být. Stejně tak jsem postupoval na životním prostředí v Náchodě, na HKO. Všude jsem byl ubezpečen, že tam žádný čertík v krabičce není. Sotva jsem pozemek zakoupil, tak asi po 4 měsících jsem se dozvěděl, že v souvislosti právě s projednávaným územním plánem novým má být tento pozemek výjimut zpátky na louku, jako bývalo před rokem 2012. Takže reálně mi teď hrozí, že jsem zakoupil stavební parcelu za cenu louky. Já samozřejmě chápu, že když se změní nějaké vážné podmínky nebo zákon, jako je to v případě modelace povodňových území a záplavových území, že je asi tak zdůvodnitelný a pochopitelný nějaký výjimutí některých pozemků ze stavebního fondu. V mém případě ale v žádné změně nedošlo a podmínky jsou úplně stejné, jako v době, kdy byly zpracovávány a schvalovány. Chápu také, že když někdo vlastní stavební parcely účelově, sedí na nich, má je jako investici, že není zrovna zájmem města, aby to tak zůstalo a že ta liknavost může vést s postupujícím časem a změnou zákonu ke ztrátě té stavební dispozice. Ale to opět není můj případ. Já jsem hned po zakoupení pozemek dal do pořádku, vyčistil, odvezl jsem nelegální skládku, která tam byla. Zcela v souladu s úřady jsem zřídil sjezd na pozemek, vykáceli jsme nálety po poradě s arboristou a s panem Soldánem a tak dále. Podle mých posledních informací, když jsem podal připomínku na veřejném projednávání územního plánu, tak stále ze strany projekční kanceláře, která územní plán zpracovává, je trvale odmítáno ponechat tuto parcelu jako stavební. Důvodům nerozumím, já jsem na veřejném projednání vznesl i dotaz, proč by tomu tak mělo být. Bylo mi odpovězeno, že problémem je ochranné pásmo lesa a nemožnost zřídit sjezd. To jsou už vyložené nepravdy, protože sjezd jsme zřídili zcela bezproblémově po poradě s inspektorátem a s dotčenými úřady a stejně tak ochranné pásmo lesa je předdiskutováno jak s HKO, tak s životním prostředím.
Tak já se jenom dostávám k tomu závěru, že jsem chtěl požádat zastupitelstvo, potažmo radu města, jestli by při jednání s projekční kanceláří mohli sebevědomě a aktivněji obhajovat některé absurdity, které ten nový návrh sebou zatím nese. A v podstatě, aby si trošku stáli i za usneseníma, které samo město kdysi udělalo. To není zas tak dlouhá doba, kdy všichni souhlasili s tím, že ten pozemek bude stavební a dokonce jsou pod tím podepsáni stejní lidé. Tak já nevím, proč by teďka měl být ze stavebního fondu výjimut. Nevidím k tomu jediný důvod. Tak berte prosím tohle jenom jako takové obecné připomenutí, že některé křivdy se tam odehrávají v tom návrhu toho územního plánu a jestli byste byli tak laskaví a pokusili se o nějakou obhajobu těch práv a záměrů těch občanů města Hronova. To je všechno, já vám děkuji za vyslechnutí a přeju taky hezké léto. Děkuji. Tak já děkuji, jestli to chce okomentovat, vidím tam vedoucího stavebního úřadu, vím, že by to bylo nadlouho. Já ti vlastně i rozumím, ale ono to fakt není úplně jednoduchý, on to pan inženýr Soukup okomentuje, protože je nějaké zadání a určitě já jsem i kolegové poslední, že bychom chtěli někoho diskriminovat, někomu jako ublížit nějakým rozhodnutím. Tam taky nechápu je, nerozumím, jsou zvláštní, ale není to o tom, že rada města by někam nastoupila a teď, že to ty úředníci v uvozovkách dotčených orgánů budou měnit, ale věřím, že to, co dává logiku, tak jak jste tady popsal, a smysl, že nějakým způsobem třeba v tom územním plánu jako projde. Budu v to doufat, ale není to tak, že bychom se na to nějakým způsobem jako vykašlali. Ona ta práce je hodně dlouhá, složitá, pracuje na ní jak vedoucí, tak náš pověřený zastupitel, což je místostarosta Karel Jára, ale na radě to probíráme a věc, že nejseš jako samotný, těch věcí nelogických tam je spousta, tak jako nejenom v územním plánování, ale i v jiných věcech, tak jako uvidíme. Já nechci nikomu nic slibovat. Pokud cokoliv půjde nějak napravit a změnit, tak se o to pokusíme, ale vesměs to někdy úplně nejde. Ale doplní mě vlastně Vašek, ale každý územní i schválený, teď je důležité prostě ho schválit, vždycky v něm jde dělat nějaká změna jednotlivá, ale to pak je běh na delší trať, ale nic není jako konečné, tak jako nebyl předtím ten plán konečný a dělali se v něm změny a úpravy, ale tak ani tenhle. Ale je důležité, aby jsme nějaký měli, protože pokud nebudeme mít, tak to je pro město pak problém. To by byl. Tak prosím, pane inženýre. Já na to chci jenom navázat. Ten závěr to vlastně řekl úplně jasně. My potřebujeme ten územní plán. To projednávání je opravdu dlouhý, je poměrně kostrbatý a nějakým způsobem se budeme snažit, jak jsem říkal už minule, aby se všechny věci nějakým způsobem dobře projednali a zahladili. My nějaký návrh jsme si udělali s projektantem. Projektant drží určitou nějakou linku. Já netvrdím, že s ním vždycky souhlasím. Asi jeho snaha je v tom, aby projednal ten územní plán co nejkomplexněji a s tím ohledem, aby byl vůbec proveditelný a odsouhlasený hlavně dotčenými orgánama. A my se samozřejmě s určeným zastupitelem budeme snažit, aby jsme některé věci prosadili, když to úplně nebude jako s tím projektantem tak jako jednomyslně. Jo. Já tady vidím tu snahu, že to opravdu dělá koncepčně a tady jenom chci říct, že prostě to je vždycky bolestivý, protože nemůže se stát při tom počtu pozemků a obyvatel, který vlastní ty pozemky a nebo jsou nějak dotčený, aby všem se udělalo dobře, a to není možný. Třeba tenhle příklad, který tady jako pan Špáta řekl, je možný nějakým způsobem vyřešit a docela v to věřím. Nicméně prostě může se najít dalších 10, který bude mít problém a ten už nevyřešíme. A když bychom se snažili, tak prostě
se může stát, že nějakým způsobem nám dotčený orgán prostě vystaví stopku. Uvidíme, ještě to je v projednávání. Já mám nějakou pracovní verzi, kterou chci dát předložit projektantovi a budeme se bavit o tom, co s tím budeme dál dělat a budeme o tom ještě mluvit a je tam víc věcí, které ještě se musí vyřešit a to není jenom tahle záležitost, takže já jsem celkem v tomhle případě optimistický, ale jako nechci mluvit v jednotlivostech, ten územní plán je potřeba projednat prostě. Tak já děkuju. Na závěr zazněl tvůj optimismus, tak to doufám všechny i z výrazu a řeči pochopili, tak já si myslím, že to snad jako dopadne, ale jak říkám, i pokud by tam bylo něco, což bude tam spousta věcí, že se nebude vlastníkům líbit, není konec. Vždycky se všechno dá nějakým způsobem prostě měnit. Rozumím i doktoru Špátovi, že každý, kdo ví, kde ten pozemek, že to vůbec logiku nedává, je tam výstavba, končí poslední, proč by to tam nemohlo být. Není jediný, mně to taky nedává smysl, ale uvidíme, ještě není úplně jako závěr, ale určitě jako stojíme ne za projektantem, ale prostě za občany města. Nicméně musíme ho schválit a to je právě to, že to je jednoduchý všem vyhovět, ale pak ho neschválíme a vlastně nikdo nebude mít nic, takže je to vždycky kompromis, tak jako život je o kompromisech, ale já věřím, že to prostě dopadne, jo, že většina bude spokojených. No. Prosím. Chraň pámbu, nechci, aby to vyznělo, že nepotřebujeme územní plán, to samozřejmě ten je naopak už hrozně starý. Já jsem spíš jenom chtěl říct, že je to hodně o té projekční kanceláři a o tom ateliéru, jak si to vykládá. Protože já jsem znovu všechny dotčené orgány obešel a žádný z nich nemá žádnou námitku, aby to se trvalo jako stavební. Čili je to interpretace té projekční kanceláře. A jestliže je město zadavatel a město taky bude schvalovat definitivní podobu, tak by si mohlo asi v těchto sporných případech říct, kde tu kontinuitu chce zachovat a kde ne. To je všechno, co jsem chtěl k tomu říct. Děkuju. Také jsem uvedl, že je jasné, že některé případy jsou prostě ze zákona nemožné a tak dále. Ale berte to jako obecnou připomínku. Jo, děkuju. My jsme to probírali s panem vedoucím, že určitě teď právě to, jak se odvolávali, že teď to bude to rozhodující, kdy to budeme řešit město, projektant a dotčené orgány a tam, kde jenom to bude trochu možné, tak určitě budeme chtít, aby jsme vyhověli. Takže jestli někdo další z veřejnosti, ale nikoho tady vydržel se jako poslední, nikdo z veřejnosti tady už není, takže tím máme probrané všechny body, veřejnost, takže já tímto končím jednání dnešního zastupitelstva. Děkuji, přeju ještě jednou teda pohodové prázdniny, dovolené a uvidíme se v září. Tak hezký zbytek večera. A radní poprosím ještě na radu města, na úřad.